Ahoj děvčata, je to neuvěřitelné, ale stalo se to skutečné. Malej, rychlej styling. Když někam jako běžím a když si beru modrý džíny. A jak vidíte, co jsem vám říkala, je to tady zavalený všelijakýma kerabicema. Je tady bordel v tanku, protože furt něco hraboším ohledně bazárku. Takže dneska jedna z mála událostí, kdy si beru modré džíny, jak vidíte. Původně jsem si chtěla vzít černý s mega dírama, ale nevím proč jsem si zvolila modrý. A k nim moje oblíbený běhací slaměný botičky v této jakési tělové, odrbané, brutální variantě. Myslím si, že to asi takhle nemá být, ty boty, že asi takhle jsou prostě jako odrbaný a je mi to úplně jedno. Tak a já pořád dokola vám omílám, že když si beru jako džíny, tak pro mě jako džíny jsou stylový prvek, když jsou nějaký jako stylový prvek, jakože tady ty jsou třeba jako rozdrbaný nebo nějaký jiný, když jsou třeba jako teda do zvonu a já maximálně k ním jako používám tohle tygrovaný triko, ale to je asi tak jako všechno, anebo teda nějaký jako triko ve smyslu jako Converse nebo tak. Dneska jsem zvolila jako kuzlata ven. A protože úplně si nejsem jistá, jestli tam bude jako teplo nebo jako zima. A ještě další věc, že tady to je úplně super tílko, akorát nevím, proč jako tady debilní jako má nějakou mašličku, která tam jako absolutně mě zase enormně odpravuje, takže uděláme rychlej proces a ufikneme ji. Je tam sice jako uzlik, ale to mi nevadí, ten není vidět a potom, když tak ho ustřihnu úplně. Tak, takže já prostě, jako buď jsem přemýšlela, tak jsem mu jako bílý triko, ale zase jako jenom bílý triko, i když teoreticky jsem si říkala, že a protože jak modrým džínám, co to tady, ale tě modré džíns vám právě nenormálně pristanu. To tílko je pět nádhera, no to je prostě nějaký obyčejný tílko, akorát jakože konečně je jakože držíte prsa u sebe a ještě je zdvihá tu podprdu, takže jako já plochodrážnice, když si teda vemu tu mega maxi super pušapku, nebo jak se to vlastně jmenuje, ta záležitost, tak vypadám já, když jsem po plastice prsou. No a protože prostě já tu modrý, co mě na tom jako pristane, no já nevím. No asi prostě, že žíny. Cože, no to si děláte prdel. Zase tady mám jako tílko hedvábný a zase jsou prostě na něm nějaký žlutý fleky. Se mi na všem furt objevují nějaký žlutý fleky. No a tak si prostě vemu jenom jako bílou košili. A teď ještě přemýšlím, jestli tuhle. A nebo... No a to je celý jako jo. Ale chci vám ukázat jednu vychytávku, co jsem si teď vymyslela. A jsem z ní úplně jsem z ní hin. Vydržte chvilku. Já ještě se snažím najít... Tuhle košili jsem původně zamýšlela. Tu si vezu, ano. Tady ta je totiž jako bavlněná, jako a fajná. Já si ji šetřím, zase si ji šetřím, je prostě jako šetřílek. Hlavně to nenosit, aby se tomu něco nestalo. Pak to vyndám tady z šatníku a jsou na tom jako žlutý fleky. No pochopíte to? To je hedvábný tílko, jako brutálně luxusní. Já nevím, jestli to není, my tady totiž máme železitou vodu. A jestli to jako třeba není, že nějak, i přesto, že samozřejmě v pračce a normálně se jako, jak se to řekne, vy víte co? Ty já to taky, ale není to košile, tyjo, která, to je, no dobrý, nebudu se tam hrabošit, protože jsou tam ty krabice. Ale co vám chci ukázat, je jako bomba věc, jo. Takže vzala jsem si, abych teda jako džíny, abych teda aspoň z nich jako trošku něco, tak jsem na to dala Chanel pásek, abych je aspoň trošku jako pozvedla. Ale tohle to vám chci ukázat, sledujte, co já jsem si vymyslela, jo. Počkejte. Aha, vydržte, musím vedle, do obýváku. Já totiž miluju jako volný ruce, jo, když je potřebuju. A tak jsem si říkala, kurňa, já bych potřebovala z takovýhle kabelky, já ji někam odnesu. Fakt modré džíny vám sluší. No, tak dobře, no teda děvčata, než myslíte. Tak, sledujte, jo, já už jsem vám ukazovala. Tak já jsem si říkala, kurňa, jako nemohli by mi z nějaký šanelky udělat jako ledvinku, protože v Praze jsou ty borci botoví, tak jako to. A tak jsem jako zase zapojila všechny moje kreativní smysly a tyhle kolečka, ty miluju, děvčata. Já už jsem vám je ukazovala, ty jsou prostě jako na všechno dobrý. I třeba jenom, když si ho tady dáte, tak prostě slouží jako ozdoba, nebo si na to můžete cokoliv připnout, nějakýkoliv řetěz a tak. No tak jako Cindy zase jako špekulovala. A sledujte, co vymyslela, jako jo. Já jsem si udělala takovouhle úplně apartní super duper ledvinku. A už musím říct, že to mám vyzkoušený a funguje to úplně skvěle. Už jsem v tom někde jako byla na nákupu. Jenom si musím, to byly asi jiný riflety, tak já nevím, jestli to bude na těchhle taky fungovat. Sledujte to. Takhle já ji nosím. Takhle mám ty řetězy. Ještě jako navíc, že jo, to prostě se hodí k tomu. A ona úplně perfektně tady takhle sedne. A ještě se s ní dá jako hejbat. A teď asi jsem jí dala nějak, asi jsem to připla nějak obráceně. Že minule jsem s ní takhle, jo dobrý, takhle krásně mohla jako kvrdlat. A já to tak nejradši nosím takhle jako na zadku. No, dneska mi to tak nejde. Dá se odevřít. Asi ty řetízky mám jenom obráceně prostě přeplý. Nějak jsou pod se, tady ten je pod tím, tak proto asi to pak přepnu. Ale jenom abyste viděli, jako takhle ji nosím jako na zadku. Nejradši nebo na boku a je vlastně úplně přesně pod tou košilí. Tak já jsem si takhle vymyslela takovouhle ledvinku, jako podívejte se na to, mám volný ruce, můžu se všude hrabat, můžu se jako ohybat, nic to nedělá, sedí tam, kde má a ještě tady mám efekt takovejhle jako řetězy. No, zase něco, abych si to nechala patentovat. Zase si to pochválím a jdu. Tak jo, děvčata, tak to je všechno, ještě jsem u kšiltovku. A fičím. Doufám, že se jako neochladí nebo něco, abych jako nezmrzla. Tak se nezmrznu. No. Zmrzlí budou až půlce dubna, teda května, tak snad ještě dneska přežiju. Možná ještě si k tomu vemu šátek. Taky jsem vám ho ukazovala minule. Ten černobílej Alexander McQueen. A od té doby ho taky nemůžu najít. To je ten důvod, proč vám říkám, že už prostě fakt nesmím chvíli nic dělat a musím jako prostě kde je, já nevím. Měla jsem šanáku, měla nějaký body. Normálně debil. Já jim mám v jedné kabelce, ještě jsem vám to ukazovala minule. A teď ji sebou nemůžu najít. Prostě všechno poletí. Dneska je první zmrzlý, dnes je pankrát. Fakt? No tak to zmrznu. Petro, proč jste mi to říkala? Teď jste mě úplně jako to... Teď jste mě... Neměla jste mi to říkat, teď se na to upnu a zmrznu a zítra mě neuvidíte v koupelně, to máte za to. Protože budu zmrzla. Tak si vemu vestu. Tak jakou si vemu... Jo, tak já vám řeknu, jakou si vemu vestu. Počkejte, dáme konečně šanci té šaneličce. Ta se k tomu bude šíknout. No, to je teď z minule z bazaru, ještě jsem ji neměla, tak pro jistotu si ji vezmu. Hele, to je ta jako s tím takovým, jakoby Chanel design. No, už jsem babička, že jo, babičky a dědečka jenom se jí vesty, prostě. No a furt je to super, furt Chanelka jako kouká, vidíte, prošívání, jak to, jako, no, tak super. Tak, Péťo, smula, nezmrznu vám, nezbaví, jen tak se mě nezbavíte. A ještě má tyhle bucavý kapsičky. No, tak takhle, no, tak zase Cindy jako trapně vestička, babička. Tak jo, děvčata, tak to je všechno, tak čau.